Takže uděláme si takový malý test. Pojď sem. Mio, piškot. Malý test labradorství. Mijuša má obleček. A my se pomalu blížíme k rybníku, který je podle všeho asi zamrzlý. Ale aspoň si vyzkoušíme, jestli je náš pes ochotný vlézt i do zamrzlé vody. Samozřejmě jí to nebudu nějak nabízet, já myslím, že je natolik dost sama chytrá, že vodu cítí už na 100 kilometrů. Teoreticky by labradoři měli zvládnout silné. Pacem, tady ještě ne. Mio, pacem. Teoreticky by měli zvládnout silné počasí. Ano, voda je trošku taková ledová tříšť. V okolí žádný pes. Pomalu se blíží na svůj konec rybníka. Tak uvidíme, co se v ní skrývá, no, tak jako trošku ledu tam je, no, ale tak doufejme. Aha, přechází, takže asi nic. Asi se jí do ledové vody moc nechce. Mijušo, je tady voda, víš to? Pojď sem. No voda tady je. Tobě se nechce do vody? Ano, rozbíhá se. Ajajaj. Pojď sem! Ano, Mio. Ty jsi labrador? Ne. Pojď sem, teď to s tebou. Propadne se. Mio, pojď sem. Mio, pojď sem. Dobře, takže jsme si ověřili, pojď, že náš pes je skutečně labrador. Neboť jsou mu asi 2 stupně nad nulou. Kouří se nám od huby. Ale ona přesto vlezla do rybníka. Pojď, piškotek. Piškotek. Sedni si. Sed. Jseš blázen, víš o tom? Který pes vleze při 2 stupních do vody. Pojď. Takže pokud chcete nějaké doporučení, labrador je ideální terénní plemeno, které se pro vás sice asi nevrhne do vody, nejbrž si chce zaplavat, nejbrž neplave pro vás, ale aspoň máte parťáka do každého počasí. Čau.